Yeah! Oh. Yeah! Čau lidi, vozí tam u dalšího dna. A dneska tady vidíte co jiného. Je to na 10 roz, nezahrá se Minecraft, ale je to neobvyklý. Ok, máme tady Stalker Bike Park. Jste dělali jeden tutoriál, jo. Je to vám vyjede nahoře, a tady můžete dát nějaký tričky. Pokud byste chtěli jako vidět, jak ty tričky dělají, můžu dělat další tutoriály. Můžu takhle za mapu, díle určitě. Teď zanechte komentář, že chcete další díle. To takový kolo není moc atriky, ale to je endurko normálně. A samozřejmě to není jenom o těžení, už tady jsou tady i různý mise. To je taková takzvaná Grand Tour, kde musíte dělat věci, abyste skalovali vlastně věci. Jo, teďka tady nevidíte moje reputaci, ale mám myslím reputaci nějakých 380 tisíc, kdo ví o co tak. Takže to znamená, že už jsem to trochu hrál. To hodně dost. Jo, takže na tomhle kolo můžu udělat nějaký tričky. Tady také jako pro ukázku. Okay. Yeah. Jsem úplně nepřežil. Cože? Jo, jsou tady samozřejmě jiný mapy. Jo, tady jsou i downhillový tratě, prostě kdo jezdí na bajku. Tak vím. Ale já myslím, že se mohli každopádně změnit mapu, protože tady toho moc zajímavého není. Teďka jsme tady v Kašum X4 nebo co. Mají tady takovýhle tratě, pak tam jsou ještě jiný skokánky, tady to jsou dá by se říct BMX. BMXový, já tady to moc neumím, ale jediný, co tady zajímavý, nebo ne jediný, tady ten bike park mě hodně baví. Ale chci vám ukázat jednu zajímavou věc tady. Tady vidíte takovouhle plávku. Je to takový malý drop. Dobře. Ok, tady hop, letí tak. Jo, a tady má takový desetní skok, tady můžete dělat triky a já letím jako... No. Tady. Kdo neviděl? Tak určitě. Ok, tady zahrad do budky. Hop. Jo, pokud jste se ještě nezval se svým kolo. To. Teďka tady je takhle schovaný za náma. Ano, už to vidíte. To není všechno, tady když vyjedeme nahoru, ještě nahoru. Tady si můžeme hodit checkpoint. Hop, a tady jsou takové skoky. Nevím, něco zajímavého. Jo, hop, tady skok. Jo, a tady ještě jedna zajímavá line, no. No, tady je víc zajímavých line, ale... Tady ještě jedna zrovna. On to byl trochu přepal. Teď to asi nenuletím. Dobře, můžu to zkusit ještě jedno. Můžu tady dát takhle front flip no hander. A jo. Jsem taky nenuletěl. A další try. Ok, tak to se taky nepovedlo. Ok. Teď jsem se odrazil sice, ale to se vedlo. Ale ještě chci říct, že tady tak mám o dost víc, tady máte, jo, tady máte ty challenge, které se pak můžu zajet. Klidně v příštím videu. Tady máte několik těch map, které jsou už předinstalované a pak si můžete jít do mod, jako mody. Tady už on nějaký stažený, ty si můžeme taky vyzkoušet. A pak tady máte mod Bros. Zrovna nefunguje samozřejmě, ještě to zkusím jednou. A tady. A vidíte tady hodně modů, jo? Prostě, nebo map, který tady někdo vytvořil. Bývá tam hodně zajímavý mapy a jo, vidíte, už tady mám jich hodně stažených. Takže tady můžeme takhle projet. Jo, takže pak si můžeme nějaký vyzkoušet, protože jich tady fakt hodně zajímavých. Tady to třeba nevypadá špatně, tohle si můžeme stáhnout. Mezi tím, co tady čekáme, než se mi to nainstaluje, tak bych vás poprosil, dejte odběr, hypujeme 100 odběratelů, tak ať to zvládne co nejdřív, aby mohla být víc dalších takových videí. Jo, nevím mluvit, já vím. Ale mohly by tady být i jiný hry, který mám samozřejmě nainstalovaný. Nějaký jsou i koupený, třeba jako tady Descenders.
Jo, je to multiplayerovka, takže si můžete zahrát i s kamarádama. Ale určitě dejte odběr, like na toto video, komentář. A můžu si klidně, jestli tu hru máte, nebo jste si ji koupili, nebo prostě. Pokud ji máte, tak si to klidně s vám zahrou, protože žádný moji kamarádi to nemají. A mezi tím, co tady kecám, tak se nám to tady nainstalovalo. To hnedka máme. Nějaký švrcelen bike park. OK, tak jedeme. Samozřejmě tady máme nějaký traily, tak můžeme jít třeba doprava. Jo. Bude to zajímavé. Rapo. Hle, zatím není nic moc. Uvidím, třeba tady bylo nějaký pořádný skoky. A, že by skok. To jsem to ten meč. Wow. Dobře. Zkusíme teďka doleva a uvidíme, co bude vlevo. Jo, tady trochu downhill. Wow. Tady trochu zabrzdíme. Tyhle skoky tady jsou zajímavý. Hop. To byl dopad asi, I guess. Tady je taková rampa. Rampa. Skok. Dobře. To se trochu nepovedlo. OK, to jsem taky nedoletěl. Toto taky ne. A tohle už vůbec. OK, můžu jít ještě tudy. No. A to se nepovedlo. To je nějaký wallride, koukám. To je ten bike park, teda myslel jsem, že bude lepší. Ale nejpadá špatně vůbec. Nějaká velká lavice. Počkej, co? Jo, jsem z druhé strany. Každopádně, pokud byste chtěli pokračování, tak dejte like a odběr. Chceme tak 100 odběratelů, jo. Jo. Koukejte. Tak to bude. Vidíte, jo, jak hýbu hlavou, že chceme. No dobře. Takže dejte odběr. A pokud chcete pokračování, tak mi určitě napište, abych toho rád pokračoval, hodně mě ta hra baví. Když si zahraju až s váma vtipné číslo na zárek. Jako já jsem Jager, chápu to. Jager akorát na kole, jo. Jo. Takže u dalšího videa. Čau.